To je on. Elf, počítač z roku 1976. Tohle je on. Mikroelf, replika původního elfu, mírně zdokonalená, ale postavená v podstatě ze stejných součástek jako originál. Procesor 1802, nějaká ta malá ramka, součástky okolo umožňující připojení čelního panelu a žádná ROMka. Počítač, který nemá žádnou ROM, musí mít něco, čím se zavede program nebo aspoň nějaký jednoduchý zavaděč a tím něčím obvykle bývá čelní panel. Takhle vypadal na originálním Elfu, jenom dvoumístní displej zobrazující data. Bylo možné dodělat si dodatečně zobrazení adres, replika ho má už hotové. Přepínače jsou pak stejné jako na originálním Elfu, ukážeme si, jak pracují. Zobrazování na čelním panelu Elfa není klasicky binárně pomocí LED-diod nebo žároviček, ale pomocí displeje, který zobrazuje rovnou čísla. 16-kově číslo se přivádí na 4 drátech, anebo pokud chceme zobrazovat osmičkově, tak na 3 drátech. Displej je velmi hřející, používá zabudované 7-segmentovky z LED diod. Přepínače jsou jeden pro zapnutí ochrany paměti, vypne zapisování do ramky. 8 switchů jsou jednotlivé datové bity a pak jsou 3 přepínače, které určují režim práce počítače. Když jsou tyto dva dole, tak se adresová sběrnice a programový čítač procesoru resetují. Přepínač load v horní poloze slouží k vkládání nebo listování v programu. Pokud se přepínač run, přepne do horní polohy, program běží. Pokud jsou oba přepínače v horní poloze, je běh programu zapauzován. Přepínač pro vstup rovněž bývá nahrazován tlačítkem, slouží k inkrementaci adresy o jedničku a vložení, pokud není zapnutá ochrana paměti, nastaveného čísla na příslušnou adresu. Adresu nelze nastavovat jinak než autoinkrementací. Začíná se vždy od nuly, tím, že adresovou sběrnici vynulujeme. Takže pokud máte k dispozici větší paměť a chcete umístit nějaký kód někam dál do paměti, znamená to poměrně dost cvakání. Například pokud nějakým způsobem zavedete do paměti třeba půlkilový interpret chip 8, ve kterém jsou psané hry ukládané až za tímto interpretem. Chcete-li se dostat za to půl kilo kódu interpretu a vkládat program v pseudokódu chipu 8, nedovedu si představit, jak tyto vypínače vydrží 512 přepnutí, abyste to půl kilo přeskákali. Ukážeme si teď vkládání takového jednoduchého programu. Zápis do paměti máme povolen a začneme vkládat instrukce od adresy 0. Instrukce jsou 7A. Máme vloženo 2, 3F. Nula, nula, sedm B, tři nula, nula jedna. Program dělá to, že reaguje na
stisk in a přepíná výstup, na který je připojena dioda. Tím se nám počítač v původní ceně $80, respektive jde o cenu součástek, počítač si každý stavěl za tuto cenu sám, se nám změnil v úplně jednoduchý vypínač. Vidíme tedy, že činnost přepínačů lze načítat a programově ovlivňovat i obsah displeje. Teď si ukážeme program, který po naklepání a spuštění zobrazuje na displeji aktuální stav datových přepínačů. Vkládejme nyní F8. Adresa 0, 2, 3, 4. Nula, zde jsou data a zde končí. Program musí být spuštěn s povoleným zápisem, protože využívá paměť jako dočasné úložiště. Vidíme, že zobrazuje stav přepínačů. A nechme nyní elfa, aby dělal něco sám. Jednoduchý program z původní příručky k elfu. 7a, F8, 10, B1, 21, 91, 3a, 4, 31, 00, 7b, 30, 01, 31. To je celý program. Můžeme spouštět klidně se zakázaným zápisem do paměti. Interval rozsvícení a zahasnutí je 10x256. Čili 2560 cyklů. Program můžeme zapauzovat, znova pustit, opět zapauzovat, pustit, zapauzovat. Třeba se nám podaří zapauzovat v okamžiku, kdy dioda svítí. Pokud je nám blikání diodou málo, můžeme si předvést ještě jeden program. Ten nebyl původně určen pro tohoto elfa, ale pro membership card, který nezobrazuje data pomocí displeje, ale pomocí 8 LED diod binárně. Je to pravidlo 90, v podstatě modifikace hry Live pro jeden rozměr. Buňky ožívají a umírají podle toho, kolik mají živých sousedů. V podstatě buňka je živá nebo mrtvá ksorem svých sousedů v předchozím kole. Tady uvidíme živé a mrtvé buňky číselně. Jdeme na to. Máme programový čítač vynulován. Program už je v paměti. Na datových přepínačích si nastavíme nějaký pattern živých a mrtvých buněk,
To je startovací pozice. Pak už stačí program jenom spustit.